proč ráda běháš? No, ráda běhám tady ve Stromovce, je to tady krásný. I když je všecko příroda spí, tak přesto je to tady krásný. Ptáci tady jsou, rybníky jsou zrenovovaný a hlavně se v zimě báječně dýchá. Není vedro a když je k tomu správná banda, se kterou tady běháme, tak je to úplně super.